Audi Sport Quattro S1 Evo 2 a je to vlastně jeden z mých dětských snů. Postavit si to a závodit s ním. Samotný nápad tohleto postavit to vzniknul zhruba před 5 lety, kdy jsme začali aktivně závodit, jezdit závody do vrchu. Začali jsme na italských strojích Lancia a tohleto. A protože to bylo snem mým a ta parta bláznů, která se kolem mě pohybuje, prostě mě s tím byla ochotna pomoct. Dostali jsme se k materiálu, což potřebovali jsme karoserie, potřebovali jsme dárce orgánů, to znamená motor, převodovku. No, našňupalo se hromada různých dokumentů k tomu, homologační listy, no a začalo se stavět. No takže, když se teda probereme, co je potřeba ke stavbě, tak je k tomu potřeba sedan Audi 80 B2, nejlépe dvoudveřovej a quattro. Tady na to byl použený čtyřdveřovej, quattrová karoserie, která se rozdělila zhruba za béčkovýma sloupkama a k tomu se přisadila zadní část Audi Coupé Quattro. No, dodělali se různý nosníky, různý propoje prahů a auto se vyrámalo, tím se vystužilo. Dalším následným důležitým komponentem v tomhle autě je motor. Je motor je klasický pětiválec. V originál vozech byl blok se slitiny duralu, hliníku a magnézia. Bohužel v dnešní době taková věc nelze sehnat, takže se používá litinový blok. Tady přímo v této stavbě je použený litinový blok pro znalce označením 7A, což je atmosférický 20 ventil, ze kterého zůstal víceméně rukáme na kameni, použil se pouze blok a klikový řídel. K tomu se dosadily kovaný hojnice, kovaný písty a osadilo se to zpátky 20 ventilovou atmosférickou hlavou, na který se udělaly úpravy. Použili se dokonce i atmosférické vačky, upravili se ventilový sedla, upravil se kompresní poměr na té hlavě a náležitě přišly místo šroubů štefty, kovové těsnění planžetový, no a samozřejmě osadilo se to sáním, který teda není domový v tomto autě, je tam použitý sání z Audi S4 nebo S6, plus svody, které byly vyráběny většině u další firmy, která se nám pomohla prostě při stavbě. No. Osadilo se to GT-čkovým garetem a řídící jednotkou anglickou DTA. Osadili jsme to šestikvaltovou převodovkou, nejdřív sériovou dieselovou, a začalo se ladit. Takže první výkon, co jsme z toho dostali při nějakém tlaku z 0,1 baru, tak jsme z toho dostali nějakých 480 koní, což jako bylo zajímavé, začalo se s tím závodit, ale samozřejmě to bylo málo, takže se přešlo na převodovku s přímým zubem, bezsynchronní Hevland a ladilo se dál. V dnešní době auto používáme pro závody do vrchu Eracap, kde auto minulý rok vyhrálo ve svý třídě H+ 2000, letos potvrdilo vítězství ve třídě H+ 2000 a v letošní sezóně, jak už jsem zmiňoval, dostalo teda 6 kvalt Hevland, má lemlový špéry vpředu a vzadu, uprostřed převodovce je Torsen a ladilo se dál. K dnešnímu dni jsme na absolutním tlaku 3 bary, co znamená z nuly je to 2 bary a pohybujeme se zhruba výkon 600 až 660 koní. Pocity z jízdy v tomhle voze. Můj pocit, auto jsem nazval familiárně Kraken, protože se tak chová. Pocit z jízdy je první pocity, které přišly na mě, když jsme to testovali, začal jsem s tím jezdit, tak je nebe, řadím, potřebuji vidět zatáčku, brzda, podívám se, kde je zatáčka a znova nebe.
auto je tak říkajíc neovladatelný, protože s tím obrovským výkonem, ač každý řekne, je to quattro, tak s tím obrovským výkonem, který má, a zkráceným rozvorem o 30 cm, tak to auto tak říkajíc nezatáčí. To znamená přemoc ho, aby zatočilo, tak levá na brzdě a podbrzdit ho a hodit si prdelku do té zatáčky. Tohle auto při svým výkonu má maximální rychlost 210 km hodině na šestku u omezovače. Když se člověk s tím řítí mezi svodidlem, z jedné strany má svodidlo, z druhé strany má příkop, stromy, les, není to nic příjemného, je potřeba stále mít respekt a stále uvažovat o tom, že člověk z toho chce vystoupit a nechce si tu hračku rozbít. Ale 100% něco do toho auta nepatří, nepatří do něj strach. Protože kdyby do toho auta měl usedat se strachem, tak ho nemůžu řídit. Ale je potřeba respekt.